Modelky nebo sportovkyně? Modelky i sportovkyně. Jak často v současné době lyžuješ? Byl jsem včera. Oblíbený seriál? Ačkej, oblíbený seriál, jak se to jmenuje? Teorie velkého třesku. Jak jsi spokojený s naším prezidentem? Nejsem spokojený s naším prezidentem. Kde bys žil, kdyby ses rozhodl opustit Česko? Na Havaji. Co nemáš rád na cestování? Na cestování nemám rád cestování. Blondýna, bruneta nebo zrska? Je mi to jedno. Jaký oblečení máš nejraději na své ženě? Všechno a nic. Co umíš nejlépe uvařit? Uvařit nejlépe umím karbenátky, špagety, salát, spousty věcí. Co je snazší, dobře namazat lyže nebo se správně naladit na závod? Nejlepší je kombinace namazat se pořádně na závod. Co je pro tebe nejlepší relax? Nic nedělání, pohoda. Bez čeho se v životě neobejdeš? Neobejdu se bez rodiny. Jak dobíjíš energii? Dobíjím ji sportem. Co nebo koho konkrétně zásadně v rádiu přepneš? Blbé písničky přepínám. A na co se zeptáš ty mě? Jestli by ses někdy ostříhala do hola. Ano. Kecá, neostříhala.